Doprava na M Rádiu. Zdravím, já jsem Eva Farná, jsem tady s dopravou. V Praze v ulici spojovací na úrovni Kauflandu se stala nehoda. Neprůjezdný je jeden jízdní pruh, srazily se dvě osobní vozidla. V Praze v ulici Odboru je taky nehoda, srazilo se osobní vozidlo s nákladním, tak dávejte pozor. A jeďte opatrně a hlavně prosím vás, nejeďte s David hodinu. Promiň.